video pro Primu a chtěla bych vám ukázat, co jsem dostala od Blesku od mýho dědy. Takže tohle tam bylo zadarmo úplně a jmenuje se to Blesk vám přináší pytlíček plný gumiček. Tady vidíte, jak ten pytlíček je úplně naprosto plný gumiček. Ještě tady jsem dostala jedny, ten je taky úplně plný. Gumičky jsou sice hezké, ale to plně tam dávat nemuseli, aspoň že je to pytlíček. Tak pro televizi Prima. Pro televizi Prima, Verča a Varča. Budeme na Primě.